Chájej můj andílku, chájej aspej. Martička koleba, děťatko půjčený. Moje dnešní miminko je malej Péťa a říct malej je trošku moc málo, protože on ještě je na svůj věk docela veliký. Bude to určitě silný, krásný, veliký chlap, má obrovský ruce a je strašně hodný, je strašně takový uspinkaný, milej, pořád se na mě díval těma očima a cumlal si ten svůj dudlíček, takže si myslím, že to bude hrozně hodný kluk. A třeba jednoho dne, až vyroste, tak, protože je tak silný, tak vás jako rodiče určitě bude chránit a třeba z něho bude zedník a postaví vám dům. Ale já si myslím, že bude kuchař, protože vypadá prostě jako kuchař, bude mít takový malinký bříško a bude strašně dobře vařit. Marto, proč jste se rozhodla podpořit tenhle charitativní projekt? No, tak už z toho důvodu, že se jako žena bych se samozřejmě přála mít děti a je to hrozně hezký mít miminko v ruce, ale ten hlavní důvod je, že se samozřejmě snažím nějak pomoct, pokud to pomůže, tak budu jenom ráda. Mě to zabere pár hodin času a nějaký miminko možná najde rodiče adoptivní a bude moct vyrůst v normální rodině tak, jako se to poštěstilo mně, takže si myslím, že to je dost veliký důvod. Co vaše vlastní dítě? Nějaká inspirace, která by mohla uspíšit? Tak já samozřejmě si děťátko přeju, ale člověk to nemůže si naplánovat, člověk si nemůže říct tak a zítra otěhotním a tak to bude. Takže až to bude, tak to bude, ale hrozně si přeju. A klidně, kdyby byly, tak klidně i tři. A možná někdy i adoptivní, proč ne?